Opakování sčítání a odčítání, strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání. Doplňte do tabulek chybějící údaje. Tady čtu sčítanec, sčítanec, součet, menšenec, menšitel, rozdíl, co to je. No, já jsem si tady všimnul té tabulky a ještě si k tomu pustím animaci. Takže v té animaci se dozvím, že sčítání. Všechna první čísla u sčítání nazýváme sčítanec, druhá také sčítanec a výsledek u sčítání se nazývá součet. A může tam být jakékoliv číslo: sčítanec, sčítanec, součet. Teď se to změnilo na odčítání a první číslo nazýváme menšenec, druhé menšine, menšitel, třetí rozdíl. A může tam být jakékoliv číslo. Menšenec, menšitel, rozdíl. Výborně, vrátíme se do cvičení. Takže, sčítanec, sčítanec, součet. O co se tady bude jednat? O sčítání. Menšenec, menšitel, rozdíl, o odčítání. Sloupeček A. První sčítanec 20. Druhý sčítanec. 60, 20 plus 60 rovná se 80. Takže do tabulky k součtu, jako byž výsledek sčítání napíší 80. Sloupeček B je podobný. Sloupeček C pozor, chybí první sčítanec plus druhý sčítanec. Rovná se součet 70. Pamatujete si, jak si, takhle, jak si můžeme pomoci, když nám chybí první sčítanec? Ano, pomůže nám odčítání. 70 minus 10 rovná se 60. 60 plus 10 rovná se 70. Výborně. Sloupeček D je podobný. Sloupeček E, tady nám chybí druhý sčítanec. 40 plus. Chybějící druhý sčítanec rovná se 43. Jak si můžeme pomoci? Zase odčítáním 43 minus 40 rovná se 3, nebo lehce dopočítáme 40. A kolik chybí do 43? 3. 40 plus 3 rovná se 43. Sloupeček F je obdobný. Výborně, takže to máme ukázku. První části první tabulky a teďka druhá tabulka. Tady jsme si řekli menšenec toho rozdíl, že se jedná o, od, o odčítání. Takže menšenec 94, odčítání minus 4. rovná se výsledek 90. A výsledku říkáme rozdíl. 94 minus 4 rovná se 90. Druhý sloupeček je obdobný, a sloupeček i. Chybí nám menšenec minus 9 rovná se 40, takže když nám chybí menšenec, pomůže nám sčítání 40 plus 9 rovná se 49. Zapíši 49 minus 9 rovná se 40. To funguje, sloupeček je. Vypočítáme podobně a pozor, sloupeček K. Tady nám nechybí menšenec, ale menšitel. 60 minus. Chybějící menšitel rovná se rozdíl 20. Tady si odčítání pomůže samo. 60 minus 20 rovná se. 40. A vidíte, že to funguje. 60 minus 40 rovná se 20. Takže v tabulce jsme si ukázali všechny možnosti chybějících čísel a ukázali jsme si, jak je budeme počítat. Pro jistotu rychlá kontrola. Ano, je to tak. Takže dejte se do práce a doufám, že se vám bude dařit.